Marek Vojta, u mikrofonu trenér florbalu Ústí. Marku, prohráli jste 3-0 na zápasy v semifinále, jak hodnotíš celou tu štaci s Brnem? Začnu asi po zápasech. První zápas jsme měli příliš velký respekt soupeři a rozhodli tam vlastně góly, které jsme inkasovali v naší přesilovce. A druhý zápas, myslím, že výrazně zlepšený výkon, ale nebyli jsme tak agresivní v obraně, jak by byla potřeba. A byli jsme žalostní vepředu. Teďka třetí zápas, asi i ten druhý zápas byl vyrovnaný, ale dneska si myslím, že to bylo nejvyrovnanější. Opět impotence v útoku, prostě na jeden gól nemůžeme vyhrávat ve florbale. A škoda, ve třetí třetině už jsme to chtěli otevřít, prohráli jsme 2-1, co jsme přesně nechtěli proti Brnu. A chtěli jsme to otevřít, třetí gól pad z toho, že jsme chtěli být víc agresivnější na mantinelu a špatně jsme se tam zorientovali centr s backem. Neměli jsme střed a dostali jsme z toho góla na 3-1, pak už jsme to chtěli otevřít při powerplay. Soupeř dobře odbránil a zkušeně potrestal. Zakončovali jsme akce, které nebyly tak připravené, jak by měli. Takže to samozřejmě oni vyčíhali a dobře to potrestali. Sice je chvilka po konci sezóny, ale jak bys ji zhodnotil jako celek? Neúspěch. Určitě. Samozřejmě byl nějaký cíl, postup, pak se samozřejmě trošku ten cíl se stěžoval tím tu slabší rekonvalescencí hráčů, kteří se uzdravovali, někteří se neuzdravili vůbec na ten vrchol té soutěže. Byli to asi naši jako nejšikovnější hráči, takže samozřejmě i ten tým cítil, že jsme asi oslabení a míň tomu věřil, tomu cíli předsezónnímu, tomu postupu. Šlo to vidět. Prostě ty 2 roky zpátky jsme tomu věřili daleko víc. Nakonec tvůj tip na ten tým, který postoupí do Superligy. Brno je silnější, aspoň můj názor, Brno je silnější než Brno, Bulldogi, který byli minulý rok a jsou ještě v Superlize, ale myslím ten minulosti ten tým. Nicméně Bleci to budou mít hodně těžký, ale myslím si, že možná Bleci to uválčej. Děkuju moc. Děkuju.